Sčítání dvojciferných čísel s přechodem přes základ 10 strana 39, cvičení 4, přečteme si zadání. V logických řadách doplňte chybějící čísla. Máme najít logiku v téhleté řadě. 22, 31, 29, 38, 36 a máme pokračovat. Takže 22, 31 a kolik je? No, Někdo už to víte, ale kdo to nevíte, tak já vám ukážu takový fígl. Mezi 22 a 31 je třicítka. Tak. 22 a do 30 tady chybí 8. A ještě od 30 do 1. 1, takže to je dohromady 9. Takže tady je to plus 9. 22 plus 9 rovná se 31 výborně pomohlo? Tak možná někomu uvidíme. 31, 29, takže to je bez dvou. A ještě to podí se na to podíváme. Mezi nimi je opět 30, tady do 30 bez jedné a tady do 29 také bez jedné, takže tentokrát to je bez minus 2. Že by se tady střídalo plus 9 minus 2. No, zkusíme to. 29 plus 9 rovná se 38, ano, je to pravda. Takže tady by to mělo být minus 2, 38, minus 2 rovná se 36. Tak jo. Tak, plus 9, minus 2, už se to tady zopakovalo dvakrát, tak to tak musí být. 36 plus 9 rovná se chvíli, počkám. Ano, 45. Mínus 2, 43. Můžete pokračovat i dál a podíváme se na druhou logickou řadu. Tady chybí začátek. No tak musím zjišťovat tady tať. 39, 47. No zase to zkusím přes tu čtyřicítku. Do 41 a do 47, takže to je plus 8. Tak, čty... A zase se bude asi střídat sčítání a odčítání, protože 47, 43, to zase musím zmenšit. To musím zmenšit o 3. Tak. Takže by se to střídalo plus 8. 44 plus 8. Uhum, plus 6 plus 2, ano. Rovná se 52 a tady minus 3. Ano. Minus 2, minus 1, ano. 49. Takže tady by mělo být plus 8. 49 plus 8 rovná se 57. Takže aby tahle ta řada byla pravdivá, takže tady musí být minus 3, jenže aby tohleto číslo bylo minus 3, tak tady musím ho o 3 zvětšit. Rozumíte tomu? No, kdybychom tady měli 36, tak už by to nebylo. Kdybych ty tři teďka odečet. Já jed musím naopak přeči, přičíst. Takže 42. A nyní to dál, následující číslo je o tři menší. No, můžete pokračovat i v té řadě dál. Já si tady to tu opravdu. Ano, máme to správně. Takže jsem se přesvědčil. No a vy můžete opravdu dále pokračovat i v těchto řadách, anebo si. Vymyslete sami nějaké logické řady, no a řekněte svému, svému sousedovi, jestli přijde, jaká logika v té logické řadě vaší je.